Ahoj, vítám tě v klubu Žena je láska. Jsi úžasná a skvělá. A já jsem naplněná a šťastná. Všechno, co dělám, má tímto smysl. Děkuju ti. Stále to bude ale o mně, ne o něm. V tomhle tom přijetí je ohromná úleva. Většinou každý člověk má rád, když mu druhý a obzvlášť ten, koho miluje, věnuje pozornost. Když mu dává najevo, že to, co říká nebo to, co dělá, mu stojí za to všeho nechat a vnímat jenom to. Tvůj partner je první člověk ve tvém životě a nikdo jiný by neměl dostávat víc pozornosti než on. Ono totiž všechno je v rovnováze a jestli si myslíte, že duchovní složka má nějaký nadřazený význam nad těmi ostatními, nad tou myslí a nad tím tělem, tak tomu tak není. My tou trojedinou bytostí budeme i v duchovním světě. Jenže ve chvíli, kdy přijmu, že partner je pro mě tím nejúžasnějším trenérem, díky němuž můžu najít a pochopit a změnit sama sebe, tak zjistím, že odejít je blbost. Když už jsem konečně našla, co mám na sobě změnit, tak stačí jen to měnit. Tak si odpověz, jestli znáš, kterým způsobem se nejsnáz vzruší tvůj muž. Pokud to neznáš, tak je to možná ten důvod, proč je třeba sex nudný, anebo stále stejný, nebo třeba není vůbec. Samota je náš permanentní, trvalý stav. Sami se narodíme a sami odejdeme. Na své zkoušky, které před námi leží, jsme vždycky sami.